Paráda. Dneska poslední popruh Marodér. Dávám ho na hromádku, vidíte to, že když máte rodinnou firmu, tak prostě musíte dělat všechno. Hromada práce, lidí málo. Nicméně, dostávám od vás spoustu dotazů na sociálních sítích a já nestíhám opravdu, omlouvám se všem, ale odpovídat na Facebooku, Instagramu, YouTubeu, mailem, telefonem a na WhatsAppu, tak prostě kolikrát to nedám. A teď jsem koukal, že třeba 3 měsíce tam mám dotazy, které se týkají popruhů právě na pancéřovky, na kulomety, který jsem avizoval a který není to, že neděláme, ale teďka se všechny dotestovávají. Takže popruhy na pancéřovky jsou dotestovaný, ty jsou připraveny na ušití, určitě nejdýl v létě budou nafocený s návodem na internetech, respektive na e-shopu taktikul.cz. A co se týče kulomeťáckých popruhů, tak tam sbíráme poslední zpětné vazby teďka od kluků, protože já vím, jak to má vypadat, jak to má fungovat. Ale co mi třeba nedošlo, že všichni ty kulomeťáci jsou modelky a jeden chce mít zelený, druhý chce mít multikamový a já jsem původně myslel, že půjde cestu nějakého světle hnědýho a dostal jsem párkrát zpětnou vazbu, že je to moc světle hnědý jako a moc kontrastní do přírody, tak jsme řešili, jak udělat tu vycpávku a taky jak ji udělat širokou. Jo? Když se podíváte, tadyhle je nejširší varianta z nějakého prototypu, pěkně v multikamu, opravdu je to trilaminát, kordura, takže prostě je to nezničitelný. To samý tady nějaký Ranger Green, tady nebo něco uší a pak nějaký střed tady kojotí. K tomu jsme řešili, jak to udělat pevný, aby to zase nebylo moc bláto, aby to zase nebylo moc tvrdý. A všechny tyhle ty dotazy jsou teďka dořešený. Takže za mě už popruh je na spadnutí, nicméně vidíte, že práce je tady hromada, my máme ještě nějakou zakázku, skáče se z jedné strany na druhou, aby prostě všechno bylo, ale myslím si, že taky přelom květen, červen, už by popruhy na kulomety, tak jak jsem mi slíbil, nehořlavý, extra pevný, odolný, tak jak to v taktikulně děláme, budou na shopu, jo? Takže určitě na to koukněte a poslední, co vám chci nabídnout, když zavoláte, kouknete na taktikulnu, zavoláte na shop a přijedete s puškou, tak já vytáhnu testovní set popruhů a sednu si tady s váma na 4 hodiny na kafe, navěsíme vaši pušku správným popruhem, vyzkoušíte některý z těch sérií, 2 body, 1 bod, QRčko, háky, popruhy, máme prostě všechno tady skladem a mám to tady v tom testovém setu, tak, aby vy jste to na té pušce měli za prvé, tak jak si to představujete, a za druhý i dobře navěšený. Jo, takže využijte ty nabídky, přijďte za mnou na kafe a koupit popruh a podporujte Taktikul.